Nalejme si čistýho vína. Ani ve vinařském ráji není všechno bílé a červené. Teď nám jde o kukuřici. Podvodník! Nepláčej, pitoviny! Vladimír Menšík. Mně se nelíbí ty tvý plány. A jeho žlučník. Táta! Vyndejme zóne neřáda. Vás pobaví. Proč jsi tady takhle? A proč ty takhle? Což takhle striptýzek? Jen si trochu cucnou a už vyvádějí. Zralé víno. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.